nebudu trápit. Ale tady jsem, tady na mě. Tak? Půjdu si do foťáku. Aha, ty natáčíš. Já natáčím úplně hrozně nešťastnýho psa. Tak Lucí, pojď sem. Že jí zima. Tam to. Nelo, nelízej tu zem. Děláš, jako kdyby jsme tě doma nedali nažrat. Ne snad? Ne. Měla včera lososa, sushi, viď? Kuře. Teď se klepe jak. Vepřový, no. Máš jíždu. Jo, ty hovado. Služitník. Lásko? Myslíš, že bych tě mohla poprosit? Vodáci jsou podívej. No. Ty oči tady je, podívej tam. No, tak to je paráda. Mám jí dát zkusit napít? Ona už pije. Já bych jí k té vodě nepouštěla. Hele. Ona je schopná se rozběhnout tady za tou loďkou. Teďka jde utopit naši Nelu. Natáčím poslední vteřiny jeho života. Ježiši Kriste! Nelinko, uteč! Total ignore, jasně. Nelo, dělej do kata, bez trochu nám, tak? Nelo, pojď sem. Dělej. Čuchne, ale jo, lepě. A ona to je docela teplý. Že tamhle kousek po proudu tam do toho čůraj. Tak byla to pije, mě to je jedno, že? Takový ředěný pivo, no. Dobrý den. Dobrý den. Určitě se posadíme. Určitě venku. Tady jsme si vybrali, tohle je suši tady. Tady je to úplně pohodlné. Děkujem. Popelníček nemusíte. Oni mi asi pohodlné dovolili. A my kouřit stejně nedovolíme. Ne? Ne. Ani jedno mi ne, protože umíráš na rakovinu, pokaždý tě bolí hlava. A to, to nemám pravdu? Bekrvný. Jsem trošku všechno mokrý. Máme tady klienta. No. A kde tam tohle plníka, ne? Máme Indiana Jones. Jen to by mají rádi. Písem písmí, song of songs. Ježiši, my tady máme pes zabajenej. Co budeme dávat? Tak to nechceš jako... Nechci k tobě. Hele. Do piráta mohla jít. Ahoj! He's a pirate. He's a pirate. Jak se řekne vdova? Vido. A černá vdova? A jo, Vido. Black Widow. Black Widow. Hele, ale ty jsi špinavá, jako nevíš nic. Hele, jako, a co u mě chceš, ty špinavé, odporné, mokré zvíře? Indiánská babička. Já bych do toho popelníku mohla naštít tu vodu. Co to je? Soutěž vylíbaný? Oko jsme ti políbili. Ona vypadá jak E.T. zabalená do toho. Kam jdeš?
Jsi úplně mokrý, úplně nechutnej pes. Ale to my tě máme rádi. Hádíš mi pivo. Ale malý. Tak jo. No. To je naše pesa. Dvě vdovy nemohou odobrat.